Pojď! A můžu řídit? Tohle nedopadne do... Radši první půjdu já. Můžu řídit? Radši ne, já ti nepřijde. Pozor, pozor. Ale tam random cápek můžu nabourat do země. Tak jo, jdeme dělat... jdeme se koukat, co kdo dělá. Zatím bereme Cčko, jo? Takže jdeme se podívat, co tady dělají ty lidi. Jo, je! Aha. Nikdo nic nevěděl. To mají Ať vyskoč ten cápek. Vyskoč! Ne, my do něj narazíme! Ne! Tam jsme vám do něj narazili. To jsi měl udělat. To jsi měl udělat. Proč? Hej, počkej, já něco zkusím, jo? Dál si dělal ten cápek. Content! Já ti zapnu tady tu. Já to nedost. A já jdu řídit. Kamera. Ne, já jdu řídit přece. No ano, můžeš řídit. Já jsem se šel. Let's go! Pojď rychle na věčku. Rychle to jde. No, to tady sám, ten nepozná. To se myslíš, že dělám? Mám být family friendly? Začal střílet. Tomu já už možná tak něčemu. Střílej po nepřáteli. Nepřátel. Jde mnou. Ten barel úplně dozadu. Pozor, nějací chcípáci. No jsem dead. Nevím, co se stalo. Jsem dead, revive mě. Revive mě. Je ten náš? Ne. Není nám. Neproti nám. Mrtvej? Revive mě. Ne, jo, nemůžu teďka. Musíš, že se chceš pojebovat. Mám penetraci. Trefili mě. Jo, mrtvej. No to vidím. Jo, dobrý. Ještě? Ten věc. Nežiju, revive mě. Tak mě střelili, ale... Mám gunship. Ty máš minigunu. Už konečně k něčemu budeš užitečnej. I vím. Radši, víš co, nechám tě řídit, ale jestli to nabouráš, už nikdy nebudeš tohle řídit. Ok? Ano. Víš jak zlítnout. Neotevírej motor. Snad ano. Já neotevřu. Držíš shift. Ne, Ne. tam víš, A jo. ne, pozor.
Ale nenabourej. Musíš jenom držet shift. Au, něco mě... Slepuju. Jenom drž shift, pojedeš nahoru. Ani nemačkej žádný tlačítka, jenom shift. Drž shift. Ano. A až budeš dost vysoko, pak začni. Ano. No, o můj bože. Ty to actually umíš. Řekni mi, jestli někoho vidíš. Možná bychom mohli dostat zpátky Cčko. Cčko není naše? Ne, počkej! Pozor! Každou chvíli. Už jen chvilinku. Řekni mi, kde můžu střílet. Pozor! Střílej s... Víš co, střílej si jak chceš jen do jedné nepřítele. Dobře, to jsem zničil, to jsem taky zničil, už si kusí. Teď otoč tu hlavu někam, abych mohl jet. Yes! Chceš zběhne! Jo. Dole! To je cápek náš. Ale tady ta helikoptéra není. Řeknu ti jednu. Střílej! Jak to mám dělat? Já nevidím před tebe, já vidím jen No já ti to na... stran. Víš co, radši běž za Krumena a pojďme přistát. Ne, kamo, doveď mě do večka z toho skočím a Vidíte nás! upsí. Ty, utíkám. Na Cčko pojď, na Cčko. Ne, ano, skoč, hned skoč. Vidíme se někde, já nevím. Já tady budu zatím oblítávat, koukat se, kde jsou lidi. Ty mě přivolej, až budeš chtít, abych tě vyzvednul. Tak tě budu na tebe koukat. Jsou zde prostřed, jsou za tou budovou. Kde seš ty? Tak, prostě takuju. Jsi mrtvej nebo ještě ne? Kamo, já se laguju. Já ani svou RPGčka nestihnu vystřelit prostě. Jsem mrtvej, že? Tak jo, letím zpátky na spawn, nejpíče. Helili mě! To si se nesniper. Kopni se na tohle, jo? Cčko! Skákej! Skáču. Řekni mi, jestli někoho vidíš. Běž. Tank! Ten je náš. Dobře, vidím tě. Řekni mi, až budeš potřebovat nastoupit. Kamo, helikoptéra. Máme to, hodí ke mně. Jo? Už přistávám. Tam u toho nebudu přistávat u Cčka, tam mě uvidí, ale... No jakože tam je to moc malý. Tak pojď na ten... Vidíš mě, ne? Jak přistávám. Tady. Nevidím právě. Tak počkej, já pojedu za tebou. Nebo, ne, pořád.
Možná vím od konci minimapy. Přistávám. Jo, vidím tě. Zde to. Tam jsem. Nevím jak. What the f... Já jsem myslel, že tě to zabije. Mě to je fall damage. Co to dělá? Já vypnu ten motor, aby to už nedělalo takový den. Kam to si... Kde to jsem? Ty jsi pod tou helikoptérou. Dobrý, Dobré, můžem. můžem. Zavírej to. Jdem ještě vystupovat. Skákej! A, vidíme. Teď! Skákej! Dobrý. Kam tam rozpočknu? A umřel jsem nějak. Nebo už Yes. Mě to fall damage. A, vidíme. Skákej! Teď! Skákej! A umřel. Takže ne. Kde jsi? Jo, vidím tě, ty jsi na druhém spawnu. Letím No pro tebe. hádej. Letím pro tebe. Vidíš helikoptéru? A, už vidíme. A, vidím helikoptéru. To seš ty? Proč tam vás to dávat? To pr- Jo, tam... Letím pro tebe. Máme C. Vidíš ten kanon, co jsem dostal? Vidíš ten kanon, co jsem dostal? Beru Cčko! Letím na Cčko! Už nezastavíme, ale stejně.